Čus a za šivrejky a dneska je o šivrejko z Minecraftu a nebo z něčeho jinýho. No, lidi, posuďte sami, čučte na mě, jak vypadám a jak všechny bloky kolem mě vypadají, úplně... WTF, kde jsem se to sakra ocitnul? Ne, dělám se lidi srandu na féra, tohleto je Minecraft. Ta kráva! Na féra, tohle je Minecraft. Ale, až na to, že všechny bloky jsou kulatý. A tohle bude fakt divný. Vítejte lidi v Minecraftu, který je úplně totálně divnej, který v podstatě má kulatý bloky. Ty, jak se to ničí, ne? Ježiš, Ježíš, tak tohle je na féra strašně divný. Tohle ten mod je opravdu hodně divný. Lidi, dneska prostě budeme prozkoumávat Minecraft, který má prostě kulatý bloky. Nebo bloky tady nejsou, tady prostě máte místo bloku, tady máte prostě koule. Ano, prostě všude tady budou koule, ze všeho budou koule, z mojí postavičky je taky koule. Čuž na to, na ty ruce a na to tělo a ta hlava jak prostě čumí. To je fakt divný, ty ruce, Ježíš Maria. No a všichni mobové jsou taky kulatý. Takže bude to dneska hodně zajímavý. Já doufám, že se vám bude videjko líbit a pokud budete chtít pokračování z tohohle videjka nějaký extra, prostě že bychom něco ještě udělali, nějakou blbost, tak určitě hoďte like, když tady bude 1000 lajků, tak na féra uděláme ještě nějaký další videjko z tohohle modu. Nicméně, ale chtěl bych říct, že v dnešním videjku bych se chtěl kouknout skoro na všechny bloky, zapneme si potom i creative, aby jsme zjistili, co všechno a jak jako stej, jak ty bloky vypadají. A hlavně bych si chtěl postavit nějaký barák, protože mě strašně zajímá, jak ten barák bude sakramensky vypadat, protože toho to bude fakt zajímavý. Ale lidi, by the way, pokud se vám třeba bude něco lagovat, jakože obraz ze hry nebo obraz z webky, tak se nedivte. Ta hra využívá strašně moc ramek. Přece jenom už jen kvůli tomu podělanému modu, to využívá strašně moc ramek. A je to až neskutečný, já docela se divím, že mi to vůbec jako jde. Protože jak když se pohnu, tak se to začíná čítat a je to úplně totálně vřití. Ještě mi tak napadlo, že bychom spíš mohli udělat to, že mám dokonce na render instance mám na 8 čankách, jo, by the way, takže jako je to dost na brd. Já bych to ještě možná trošičku snížil, dáme to třeba na 5 čanků. Nebo na 6. Necháme to na 6 čanků. A budeme prostě prohledávat Minecraft a budeme to mít takhle jako prostě ve zmenšený verzi, protože chci, aby jsme vůbec dneska něco jako udělali. Nicméně tady máme dokonce i ovečku a můžete mi do háje říct, proč má sakra ta ovečka tak tlustý nohy a hlavně proč má to tělíčko šedivý. Já vím, proč, protože ona je šedivá, že jo? Na 100% ona bude šedivá, jenom prostě ono, jak je to prostě oddělený, tak je to prostě opět totálně divný. Třeba tady máme černou. To prase! Ježišmarja, ten nos! To si děláš se mě srandu, ten jeho nos! Ježišma, a ta slepice! Co to je? Ježišmarja! Lidi, tak to je na féra strašně divně, dáme máme dokonce koně, jdem se kouknout ještě teda na koně, jo? Když se to načítá pomalu... Sakra, tak ten kůň je taky divnej. Co to, sakra? WTF, lidi, co s těma zvířatama je, chudáci! To jsou fakt na féra chudáci, ale ten svět jak je úplně totálně jiný, ne? Ty stromy, to je úplně totálně něco jiného, než prostě na co jsme zvyklí. Wow, dobře, tak ok, začneme teda tím, že si postavíme teda baráček. Čušťá to, jak se to minuje, takhle máte prostě kouly máte v inventáři. Můžete si udělat z toho samozřejmě plenky, které vypadají takhle, které jsou taky fakt na féra divný. Uděláme si krafták, uděláme si prostě nějaký baráček, ve kterém bychom nějak random mohli prostě přežívat. A uvidíme, jak to dopadne. Ty krásno krafták, jak to má těch milion krafťáků v sobě, ty kráso. Ježíš Maria, to je na féra lidi strašná kravina. Uděláme si, jo, uděláme si asi pickaxe za chviličku, uděláme si sekerku, aby jsme měli hrozně moc dřeva. Chtěl bych si udělat baráček určitě rozhodně ze dřeva, takže můžete určitě se těšit na nějaký hezký baráček kulatej ze dřeva. Kulatej barák ze dřeva, ty krásno, to bude hodně zajímavý. Na féra se na to těším, až budu mít nějaký barák postavený. Tak, ok, to tu můžeme zničit. Ty přes ty listy, jak je vidět, jak jsou kulatý, Ježíš Maria.
To je na Féra strašně divný. Na Féra je to strašně divný ten mod a wow. Hej, napište mi lidi do komentářů, jak se vám ten mod líbí. By the way, do komentářů, do popisku videjka vám, pokud na to nezapomenu, dám určitě odkaz na tenhle ten mod, takže určitě si ho můžete stáhnout a zkusit si to, protože tohle je fakt divný. Tohle je na Féra divný. Počkej, jdeme minovat, jo, lidi, dáme si sem krafťák, slyším teda pavouka, takže se trošičku jako bojím. Ale vezmeme si samozřejmě tady pickaxe a jsem na Féra zvědavej, co sakra, nebo jak sakra bude vypadat pavouk. Jestli na něj narazíme, tak jsem na to sakramensky zvědavej. Šma, to vypadá jak divně, jako kdyby se tím mohli propadnout, to je prostě na Féra hrozně divný. Ok, položíme to tady, dáme si tady, teda ten krumpáč si dáme do ruky a budeme tady trošičku minovat, jo. A on se to hrozně laguje, vidíte to, jak se to laguje? To je prostě tím, jak vy prostě vykopete ten blok, takže pod ním se samozřejmě trošičku to zase vygeneruje. Ty gráso, to je strašný, jak se to laguje. No jako možná ten mod mohli trošičku jako poupravit, aby to nebylo takhle těžký, nebo na ten počítač, aby to nebylo prostě takhle náročný, protože přece jenom já ještě s nahráváním využívám daleko víc ramek, než byste využívali prostě vy. Takže jo, prostě pro mě jako samotného je to hodně náročný pro můj počítač, že jo. Je mi škoda, že třeba neudělali i nástroje nějaký kulatý, mě teďko napadlo. Si to představte, že byste měli prostě kulatý nástroje, ne? Nějaký prostě úplně totálně divný kulatý nástroje. Ježiš, jak se to laguje. Bože, ale abych se přiznal, zase na Féra je docela dost hustý, že vy v podstatě nemusíte... Nebo pro vás, když budete hledat diamanty třeba, tak pro vás to bude daleko jednodušší, když uvidíte prostě takhle skrze nějaký ty bloky, jo. Že prostě na Féra čušte na to, já vidím, co je tady pod tímhletím blokem, jo. Vidím tam prostě, protože to je kulatý, takže on se musí vygenerovat víc těch bloků. To je to docela hustý. Je to docela hustý a na Féra je to pro mě trošičku jako jednodušší, že prostě nemusím tady minovat 10 000 bloků, abych to získal, že jo. Hele, uděláme si tu pec. Ukaž, jak bude vypadat pec. Ježiš, jak to je z jedné strany, ne? Ježiš Maria, kolik tam je? 6, 9 pecí. Ježíš Maria. Ok, uděláme si teda ještě i sword, aby jsme měli z těchto těch, ne že briku, já jsem chtěl říct, že briku, ale z tohohle koblu. No, tohoto si vykopem a tohle vykopem a půjdeme teda se kouknout asi někam dolů, pokud mi to teda svět dovolí. Jo, my můžeme jít tady tudy, ty kráso, ok. Tady na 100% budou nějaký mobky. Já už to úplně to tady... Je tu mobka. Ježišmarja, ten zombík a ten pavouk jak vypadá. Tak ten je ještě víc scary než předtím, ty gráso. Ten pavouk fakt se mi nelíbí. Počkej, tak zabijeme teda tady zombíka. Mě by zajímalo, jak vypadá i ten bat, ty gráso, ten netopér. Ještě ty pavoučí nohy. Lidi, to je tak divný, to je tak divný tohleto. Ten mod je fakt sakramentsky divný. Počkej, já můžu tady vyskočit, jo. Já si toho nejsem vědomý, jak prostě vidíte jen ty koule, tak si říkám, hej, dohá, kudy můžu jít. Tam asi nepůjdem. Boha můj. OK, hej, já to teda udělám jednoduše, já vylezu teda lidi nějak nahoru. A půjdeme teda stavět teda ten barák. Já jsem byl hlavně zvědavý na to, aby jsme teda jako si mohli vzít samozřejmě ty nějaký základní věci. Ten tam jenom prase, nic moc. No a teďko bychom si teda mohli postavit teda nějaký ten baráček. Hele, creeper! Ty krásu, ukaž mi creepera. To je jeho hlava? Co to je? Ježišmarja. To je kokos. Já jim škoda, že i tu trávu nebo takhle ty kytičky neudělali jako nějak do té kulatý verze, to je třeba taky škoda. Boha můj. Ok, vezmeme si teda sprusty plenky, protože to je totálně úplně jakoby jedno, jestli budete mít to nebo něco jiného, protože z této furt bude kulatý, takže je to fakt na Féra úplně jedno. A hra, jo, to mě zajímá, jestli tady budeme mít i... dveře kulatý. Lidi, jestli budou kulatý dveře, tak to bude fakt neskutečný. To zjistíme fakt za chviličku. Hele, schválně takhle tady to takhle položíme. Tady bychom si teda potom dali teda ty dveře. Takže kolem toho bychom teda udělali nějakou takhle přepážku. Počkej, já si tady vyskočím nahoru, aby jsme to tady takhle teda zandali.
Dobrý, dáme si sem teda někde ten krafták, aby se to tady teda měli, takový menší, fakt to bude miniaturní baráček, protože kdybych chtěl dělat nějaký větší barák, tak bychom tady nad tím strávili strašně moc dlouho času. Ukáž tadyhle ty dveře, to bylo podle mě úplně normální dveře. No, ne, jsou kulatý, ježišmarja, čuž teda tam jsou ty dveře kulatý, yes. Ale trošičku se to laguje, když otvíráte, no nevadí. Ježíš, to je top lidi, máme kulatý dveře, dobře. A nepotřebujete k tomu ani žádný modpack, prostě máte kulatý dveře. Bože můj, ok, otevřem si, kašleme na ty, na ne, ty hostile enemies, kašleme na ně, ježiš, skeleton, kulatej, ježišmarja, jak se to laguje, ježišmarja, Zabo, nice, mě by zajímalo, počkejte, mě by ještě zajímalo, jestli máme ještě tři, nebo když někdo si můžeme vymajnovat, já tady asi pozabijem nějaký ty ovce, ať mi z toho padne nějaká vlna, a můžeme se jít asi vyspat, přece jenom bude to daleko jednodušší, než kdybychom tady neustále furt bojovali s nějakýma mobama, a nedokázali ani přežít noc, ty krása, no čušte na to, já už skoro nemám žádný hápka, to je fakt parádní, to... To je fakt úžasný. Takže si teďko na Fera fakt uděláme teďko tu postel, ale potřebuji na to teda ještě tři plenky, takže si rychle tady něco odkopem. Ať máme vůbec z čeho dělat právě tu postel, protože já jsem všechno použil na ten barák. A jo, sprus, vlna, počkej. Nechcete mi snad říct, že to potřebuji fakt všechno z bílý vlny. Prosím ne. Prosím ne. Tak druhý pokus, schválně, jestli to bude fungovat, už mám teda tři bílý. Yes, ale počkej, tohle to vypadá nějak divně. Ono to vypadá lidi nějak divně. Co to je, těch to není postel? To si děláte legraci na země. Ne. Co to? Těch to postel není. Chudák tady zombík, to zabijem. Lidi, co to sakra je? To je fakt na féra divný. Je, my jsme získali bramboru, paráda. Musím říct, že to fakt vypadá strašně divně a je, to byl Enderman. Tohle je neskutečný. Je to vážně neskutečný, ale lidi, jako se nám trošičku krátí čas, já tady furt nad čím se totálně divím a je to prostě fakt všechno divný, tak si spíš momentálně teďko hodíme game mode, hodíme si creative a koukneme se na nějaký ty bloky a další divné věci, co tady všechno máme. Ok, už máme creative, ale abych se přiznal, všechny tyhle ty bloky, ok, to je taková ta klasika, nebudeme to už tady nějak jako prozkoumávat, třeba sklo mě zajímá. Na Fera, jak vypadá sklo, můžeme se tím dát... WTF? My chcete říct, že nebudu mít normální sklo, přes který uvidím a prostě budu mít takhle blok koule skla? Ježiš, to je divný, to je na Fera strašně divný a trošku se divím, že dokonce i vodu neudělali prostě nějak do nějaký tý kulatý formy, to je trošičku celkem i škoda mě přijde. Pak tady máme půl bloky, ukaž, jak vypadají půl bloky, jako vážně, to je prostě polovina koule, to si děláš legraci, ne, prostě půl blok máš polovinu koule, ježiši, ok, tak to je další divná, ne, tohle to, ne. Počkej, chceš mi říct, že tohoto jsou fakt schody? To si děláš ze mě srandu, ne? Počkej, takže... Ježiš, fakt funguje jak schody. Ježíš, to je divný, jak to je vykouslý v té kouli, boha. To je fakt divný, na Féra. Bože, ok, co tady máme dále, nad čím se teda ještě tady můžu divit, protože tohoto je fakt na Féra. Nejdivnější mod, co jsem kdy... Ne, čestka. Ne. Ne. Ukaž. Ježiš, to vypadá taky divně. Jak se otvírá, ukaž. Prostě polovina koule se otevře a druhá polovina zůstane. Ježišmarja, to je kravina. Lidi, tohle se mi fakt líbí. Ten mod je fakt tak divný. Až je to fakt divný celý. Ale, okej. Okay. Co bychom ještě dál mohli tady udělat, co bychom si dál mohli zkontrolovat. Koukám, tady máme player heady, které jsou taky kulatý. Máme tady dragon headka. Ukaž, jak vypadá dragon headka. Takže takhle lidi bude vypadat drak v endu. Do endu se koukat nebudem, protože by to bylo fakt divný, ale takhle vypadá drak v endu.
Ježiši. To ne. Banery jsou taky kulatý jak dveře. Wow. Ukažte, máme daylight senzor, jaký kulatý, všechno je to kulatý, ty kráso. Jak vypadají koleje, když je place než schválně, jak vypadají koleje? Úplně normálně, tak to je celkem škoda, že neudělali i koleje nějak. A co takhle lodička? Oh. Dík vám, by vám tam prosákla voda, byste tam měli prostě vodu a potopili byste se. Dík, tam jsou díry. Jsou tam díry, lidi boha. Chápeme to? To je fakt divný. A jak vypadá třeba minecart? Můžu tady třeba nějak, počkej, placenu na ty koule. Ne, počkej, vlastně to aktivuje, to mám zrovna tu power trail, nebo má, vlastně tam nemá tam redstone, než by to stejně nešlo, to je jedno. Tak to je divný. Tak, to je divný. Ten vozek a to kulatý TNTčko v tom, ježiši. To je fakt divný. No a jak vypadají nějaký mobové? To by mě třeba taky jako zajímalo, jak třeba některý vypadají. Ukaž mi ocelota. Ukaž ocelota, jak bude vypadat. Ježiš, to je divnej. Kulatej ocelot. A Blaze schválně, jo? No tak klasika prostě. Má všude koule, no. Dobrý, jsem ho zabil, aby se neřeklo, aby tady ještě to něco neuhořelo. Boha lidi, tenhle bod je fakt divnej. Až moc. Až moc divnej. To je fakt divný. Počkej, tam byl ještě ale ten magma cube. To mě zajímá, podle mě to bude skákající koule. Na 100%, ne. Hromada skákajících koulí, tak spíš slime, kdyby tady byl. Slime máme tady, tak schválně. Jo, skákající koule? Ježišmarja, tak to je cute, jak hovado. Čučte ty kouly. Oh. To mi hrozně připomíná Mooncakea z Final Spaceu, pokud koukáte na Final Space na Netflixu, napište to do komentářů. Ok, no hej, lidi, já myslím, že tady to asi můžeme krásně ukončit, protože jsme fakt prošli asi úplně totálně všechno. Škoda, že třeba meč není kulatý, nějaký zakroucený, to je třeba taky škoda, ale nevadí, třeba do toho modu to někdy přidaj. Nicméně, já myslím, že tady by to asi krásně lidi stačilo, chtěl jsem si teda udělat baráček, něco jako plus minus máme. A koukli jsme se na všechny možné věci. Je to strašně moc divný mod. A nedokážu si představit, že bych v tomhle tom někdy jako tady hrál normálně klasický survival, fakt ne. Boha, lidi, já myslím, že toto je všechno. My se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Tak jo, čus. Hi.